Vám lidem, který žerete maso, vám se nedělá špatně, když musíte řezat do kusů mrtvol? Co jste to zač? Jste vůbec lidé? Je někdo z vás vůbec člověk lidský? Nebo jste jenom podlidi, zrůdy, odporný démoni s lidskou podobou? Když vám nevadí řezat do kusů mrtvol, na talíři rozřezáváte kusy mrtvol, platíte peníze za to, aby vraždili nevinný zvířata? Co jste zač? Jste vůbec lidé? Jste vůbec někdo z vás člověk lidský? Vždyť vy jste jenom hnusný vrazi. Zbaběli hnusný vrazi, který platí peníze za to, aby za jejich peníze týrali a zabíjeli nevinný zvířata. Jste vůbec někdo z vás člověk lidský? Ne, vy jste jenom podlidi, palidi, napodobeniny člověka. Zrůdy démoni s lidskou podobou jste vy lidé, kdo žerete maso. Bohu se z vás dělá špatně při pohledu na to, jak žerete maso, když vám maso zakázal žrát. Jasně vám řekl, nezabiješ, nežer maso. Žer ovoce, zeleninu, žer chleba, těstoviny, koláče, buchty, chlastej pivo, chlastej víno, božírej si držku, přežírej se ovocem, zeleninou, suchým chlebem. Potom ještě nikdo nikdy nebyl nemocnej ani nestloustnul po vegetariánském jídle. Pokaždé, když malé dítě, těhotná žena nebo kdokoliv z lidí sežere maso, tak chcípne jeden anděl. Proto je nedostatek andělů, protože díky lidem, kteří žerou maso, tak andělé už skoro všichni vychcípali.